Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dnes bych vám chtěl ukázat, jak si vyrábím formy na svíčky. Já si do těchto forem odlévám svíčky z včelího vosku, ale je možné použít různé náhražky jako parafín, palmový vosk, nebo je dokonce možné vytvořit si různé kopie těchto modelů, třeba ze sádry nebo z betonu na zahrádku a tak podobně. Já bych dokonce v některém z příštích dílů chtěl natočit, jak si vyrábím formu na mezi stěny. Pokud by vás toto video zajímalo a nechtěli byste o něj přijít, tak stačí sledovat mě třeba na Facebooku nebo na mém blogu. Pojďme si ukázat, co na takovou formu potřebujeme. Já mám tady takovouhle sádrovou ochomůrku, to je vlastně náš model. Potom potřebujeme kelímek, takovej, aby se model vešel dobře dovnitř. Dále tady máme modelinu, ta nám vlastně poslouží jako dno při formování, do ní zapustíme model a ten kelímek. Materiál, který použijeme na výrobu formy, je lukopren. Já tady mám N1522. Lukoprenu je více druhů. Tento je asi takový nejčastější na ty formy na svíčky, ale záleží na vás, můžete použít i jiný druh lukoprenu, většinou ten výrobce udává, na co je ten lukopren vhodný a podle toho se můžete rozhodnout. Dále tady mám katalyzátor, ten vlastně slouží jako takový aktivátor toho lukoprenu a díky tomu ten lukopren vlastně začne vulkanizovat a tvrdnout. Ještě bych upozornil, že pokud si koupíte sadu, tak ten katalyzátor budete mít u té sady. Já jsem si koupil tentokrát větší balení, protože plánuji udělat více forem na svíčky a hlavně chci udělat i tu formu na ty mezistěny, tak se mi vyplatí toto větší balení, ale samozřejmě jsem musel myslet na to, že k tomu není ten katalyzátor a ten katalyzátor si přikoupit. Tady mám měkčí stříkačku, která mi poslouží jako odměrka. Zase bych upozornil, že u té sady většinou je pipeta, která je dodávaná s tou sadou. Já bohužel už tu pipetu nemám, tak si vystačím tady s tou injekční stříkačkou. No a ještě tady mám noviny, abych nedostal zase pochvalu, že jsem všechno upatlal. Tak máme všechno nachystané a můžeme se s chutí pustit do toho. Tak tady mám kelímek. Je jinačí než na začátku videa, protože ten mi prasknul, takže znova. Takže vlastně mám tady ten model, teď si naměřím, abych to neměl celý, že jo, tak si naměřím, kde tak to střihnu, tady se ho přestřihnu. Tak, teď se musí přestřihnout, doufám, že to zase nepraskne. Takhle prostě hezky rovně. Jo, tenhle se také měkčí, ten by mohl dobře přestřihnout, tak to je dobrý. Takhle hop. Hezky. Trošku to mám na šiko. To ještě zkusím srovnat. Jestli to nějak půjde. Dám to trošku poupravit. Straně, to bude vidět pták. Takhle hezkýho. No, to je docela super, si myslím. No, trošičku by se to ještě dalo. No, tak ještě trošičku to tady vedeme. Je to dokonalejší. Tohle je dobrý. To, že to není úplně rovný, nevadí. To vyrovnáme s tou modelinou potom. Jo. Teď takhle zkusím ten model. Mám ho teda docela hluboký, mohl jsem to klidně udělat mým. Abych nějak to ukázal na kameru taky. To je takhle hluboko, mohlo by to být klidně jako veš. A tak to nezaleje úplně plný. Jako. To taky nic neděje. Tak, vemu tu modelinu. Tady mám modelínu, teď ji budu muset zpracovat.
Takže tady mám ten model, už jsem ho tam usadil. Takhle do prostřed prostě. To je vlastně kelímek. Jsem usadil ty modeliny. Do toho jsem usadil ten model takhle hezky na střed. Když máme model takhle hezky usazený, můžeme začít s přípravou lukoprenu. Tady mám připravený lukopren, je to 200 ml a teď se musím podívat do tabulek, kolik budu potřebovat toho katalyzátoru. V levé části tabulky si najdeme typ lukoprenu. Jak už jsem ukazoval na začátku videa, já použiji lukopren 1522. V pravé části tabulky máme různé možnosti dávkování. Záleží jen na vás, co si zvolíte. Já volím mililitry na mililitry, protože mám injekční stříkačku v mililitrech a lukopren jsem si také naměřil v mililitrech. Teď si vysvětlíme, co nám ty čísla znamenají. 2,9 je minimální množství katalyzátoru, které musíme použít na 100 ml. 3,5 je pak maximální množství katalyzátorů, které bychom měli použít na 100 ml. Jelikož my máme 200 ml lukoprenu, tak musíme použít dvojnásobek, což znamená, že musíme použít 5,8 až 7 ml katalyzátoru. Já dám, aby mi to tuhlo pomalejc, tohle jsou vlastně 3 ml, takže já dám dvě tyhle odměrky na tohle, což by mělo být tak nějak akorát. Tady mám ten katalyzátor, takže si ho takhle hezky naberu. Tak, aby to bylo v záběru. No, normálně. Dodává se k tomu i pipeta. Já ji bohužel, respektive dodává se k té sadě. Já ji ztratil a u toho kyblíku jsem to nedostal a nevadí, takhle to vemu prostě injekční stříkačkou. Vždycky opatrně, aby to nevycáklo, to tam naleju. Dobře, hezky až do konce. Teď mi to trošku vycáklo, ale nemoc. Tak a druhou. Tak. Takhle to tam hezky naleju a teď poměrně, ono tam napsaný, ta zpracovatelnost doba, mám za to, že je to půl hodiny nebo nějak tak, takže teď, hlavně od toho nesmíte odejít, nebo by vám to zatvrdlo, ale teď je potřeba, dejme tomu, takových 5 minut to pořádně promíchávat, jo. Aby to hlavně žádný šlehání, nebo to, protože si tam pak naženete bubliny a bylo by to potom vidět v té formě kolem toho modelu. Takže je lepší fakt takhle pomaloučku, polehoučku to promíchávat, hezky v klidu. Takže teď to už mám promíchaný, takhle to musí být jednolitá vrstva, nesmí tam být vidět vlastně ten katalyzátor, že by tam někde plavala jakoby voda. A to samozřejmě voda není. Je vidět, že nějaké bublinky jdou, ale to nám nevadí. Teď právě, aby jsme ty bublinky jakoby co nejméně eliminovali, tak vám to jako nějak ukážu, aby to bylo vidět. Tak vlastně to musíme lejt hezky pozvolna. Takhle vlastně hezky pomalu to tam poleje. Ho můžu nejdřív na bok, protože stejně to tam musí zatéct. Tak se omlouvám, došlo mi místo na kartě, ale vlastně nic se jako nestalo, o co byste přišli. Prostě jsem takhle pomalu furt lijel, no a zalil celou tu formu, takovýhle kousíček, ten model je asi jakoby ponořený, aby tady byla nějaká plocha i nahoře. No, teď se to takhle nechá a vlastně se to nechá zatuhnout. A pak si ukážeme, jak to vypadá. Ten model vyndáme si to spolu.